Very bold. Pojď ještě, pojď. Pojď. Čišo, čišo! Hraj, hraj! Dobře, dobře. A to jsou krásný balóny. Prostě krásný balón. Ty vole, jsou balóny, to je luxusní, ty vole. Pojďte mu tam, jdi tam sám, Matés. Dobrý balón. Pěkný balón. Pojď, pojď se porvat. Out rock, cokoliv, pojď. Výborně, výborně, Matej. Ale pojď na nohy, pojď na nohy. Každý na to pojď na nohy. Matej, pojď na nohy. Pojď, pojď mimo lajnu. Pojď za lajnu, pojď za lajnu, Matej. Pojďte, pojďte. Ty vole, Kájo. No, ty vole. No, to je dobrý bal. Vrať toho zpátky. Dá ruku, ty vole, teďka.